den. Já děkuji za představení, omlouvám se asi tomu sedu, protože asi bych na to neviděl. Takže takže Kněžice je malebná vesnička ve Středočeském kraji, která leží na v podstatě na hranicích Královéhradeckého a Středočeského kraje, takže tak nějak trošičku na výspě. Nicméně jsme se toho nezalekli, ale snažili jsme se trošičku ten průběh dějin otočit, protože v době totality opravdu jsme byli teda na výspě. Štěstí jsme měli v tom, že jsme byli takzvanou tou vesničkou střediskovou, takže ta infrastruktura u nás byla v podstatě a přetrvává dodnes, i když samozřejmě ty tlaky jsou různý. My jsme trošičku větší, než tady můj předřečník říkal. My balancujeme přesně na rozhraní 500 obyvatel, ale zase třeba máme matriku, máme poštu, máme tam lékaře, sice jednou v týdnu, ale v podstatě aspoň zapletám za to v dnešní době. Takže nějaká ta infrastruktura tam zůstala. My jsme chtěli ještě nějakou tu nastavbu k tomu vymyslet a udělat a padla tam myšlenka, že bychom se chtěli stát energeticky soběstačnou obcí a v podstatě se nám to podařilo, sice teda pouze na poli výroby tepla a elektřiny, ještě nás čekají další kroky, jako jsou pohonné hmoty a podobně, ale to všechno nejde tak rychle. Takže my jsme samozřejmě tyhle myšlenky živili už někdy od roku 99-2000, a snažili jsme se je zakomponovat do těch strategických dokumentů, které ta obec některé mít musí a některé mít může. Takže první úvahy vlastně byly zachyceny v územním plánu v roce 2001. Samozřejmě program rozvoje venkova, to je důležitý dokument, který ty obce by měly mít, pokud se chtějí nějakým způsobem rozvíjet, tak by měly mít zpracovaný. A na to navazují další strategie, protože jak vznikaly místní akční skupiny a mikroregiony a podobně, takže jsme i v té strategii rozvojové území, co má místní akční skupina. No a vlastně v letošním roce se ukončila strategie, která byla iniciativou vlastně meziobecní spolupráce a fungovala celorepublikově a bylo to byla to iniciativa Svazu města obcí. Proč jsme se k tomu rozhodli? Takže za prvé návrat ke kořenům a soběstačnosti regionu. Je to v podstatě navázání na to, co ty naši dědové měli už v té době, kdy před těma 50-80 lety žili. V podstatě měli koně, měli kravku, měli prase. Pro ně si potravu vypěstovali na poli, kůním dal každou sílu, prase a krávem dali potravu a co potřebovali víc, pak už jenom trošičku toho dřeva, pro který si s tím koněm dělali do lesa, protože byli zvyklí topit v jedné místnosti. Televize ještě tenkrát nebyla, takže rádio a žárovka na to jim stačilo trošičku elektřiny, takže v podstatě oni byli soběstační. Samozřejmě v dnešní době to tak nejde. Museli jsme to trošičku zasadit do dnešní doby, takže jsme ten projekt pochopitelně museli jakoby dotvořit z těch současných potřeb a možností. Samozřejmě v tom i hrála potřeba udržení finančních toků v regionu. Úplně původní myšlenka byla ta, že se vlastně vybuduje kotelna na biomasu a bude se pouze vytápět obec. Tu bioplynku jsme doprojektovali až dodatečně, když jsme zjistili, že v podstatě je to nerealizovatelné v tom objemu, v kterém jsme to měli vyprojektovaný, což je komický, protože v té době to bylo 60 milionů a když jsme to zvýšili na 120, tak už to realizovatelné bylo. A bylo to tím, že jsme k tomu v podstatě doprojektovali bioplynovou stanici a zaměřili jsme se na zpracování odpadů, na náhradu kanalizace a podobně, takže o tom budu mluvit dál. Ty finanční toky v podstatě v té době vycházely z toho, že obec vykoupí od soukromého zemědělce nějaký palivo, spálí ho, obyvatelům prodá teplo a zaplatí z toho soukromého zemědělce, takže se uzavře kruh
že ty peníze nepůjdou někam do Ruska za plyn a podobně. Takže to bylo taky dost důležitý, odkanalizování obce jsem zmínil, zlepšení životního prostředí v obci samozřejmě, tam se většinou topilo uhlím, takže ty zimní rána byly docela dost nepříjemné, protože když každý vstal a začal roštovat v tom kotli, tak jako tam skoro nebylo vidět, na to, že by se tam dalo dejchat. Takže to pochopitelně dělalo taky na té misce váh poměrně dost. Zlepšení životního standardu v obci, pochopitelně ten teplovod, dneska je to vyšší komfort, než když je obec plynofikovaná, protože v podstatě jako tam za prvé tam nehrozí žádný výbuch, za druhý ty obyvatele nemusí si dělat žádný revize a hlídat, protože v podstatě až po tu výměníkovou stanici je to v majetku obce. No a za poslední tady máme nutnost ponechání zařízení ve vlastnictví obce, a to je to, aby prostě ty ceny toho tepla nešly nahoru. Takže tohle byly naše plány, s kterými jsme v tom roce 2001 začali tak nějak jakoby počítat a snažit se začít prosazovat. Koncepce v podstatě byla jednoduchá. Začali jsme s projekty, které byly finančně návratné. No, tenkrát ještě termín veřejná podpora a podobně nebyl tak známý, takže se dali i realizovat projekty, které byly finančně návratné. Takže jako první jsme zrealizovali ten projekt, který vlastně vyráběl topné pelety, a zase bylo to z odpadů, ze sušiček a čističek obilí především, takže zemědělské odpady. V té době se nám podařilo získat dotaci 500 000, 250 tisíc jsme do toho v podstatě dali ze svých prostředků a ten návrat byl, nebo ten projekt byl návratný zhruba za 3 roky, takže po 3 letech začal už generovat zisk. Získali jsme na to peníze v programu Leader Plus tenkrát, což byl vlastně jakoby výukový program na evropské dotace, aby jsme se na to připravili, aby jsme uměli žádat, takže jsme se zúčastnili, aby jsme úspěšní. Druhý projekt, ačkoliv se to nezdá, tak byl taky návratný, a to je dům s pečovatelskou službou, který stál 19,5 milionů a 15 milionů z toho byla dotace. On ten název je trošičku zavádějící, protože dům s pečovatelskou službou se to muselo jmenovat z pohledu dotací, ale v podstatě jako se to zrealizovalo jako nájemní bydlení pro seniory. Takže nemáme tam žádnou pečovatelku, pečovatelka tam v podstatě dojíždí podle potřeb a přání těch obyvatel a máme tam akorát paní, která těm lidem poklidí, když potřebují, když jako nejsou soběstační, donese jim obědy, protože máme mateřskou školu a základní školu, takže v mateřské škole je jídelna, která vaří, takže odtamtud jim je schopná donést obědy, pokud to nemají zájem, pokud jim ty obědy nechutnají, mají možnost prostě si odebrat obědy od pečovatelské služby. Takže tady ten projekt měl návratnost zhruba 10 let, takže my jsme ho kolaudovali v roce 2004, takže v loňském roce jsme slavnostně mohli říct, ano, ty peníze, ty investice té obce se vrátily a teď už zase máme prostředky na nějaký další investice v obci anebo v podstatě v tom domově. Třetí největší investiční akcí byla investice do toho projektu energeticky soběstačné obce. Projekt, v podstatě to pak uvidíme dál, ale úplně původní úvahy byly někde 125 milionů, teda řeknu včetně DPH, protože k tomu se potom vrátím, ale to byl úplně samotný počátek. Tím, že ty obyvatelé neměli důvěru k tomu, říkali se nějaký šílenci si vymysleli, prostě to nemá cenu se hlásit, protože to nikdo nezrealizuje tohle, tak jsme měli jenom 80 zájemců. Jsme použili takový klíč, který bych doporučil, pokud to někdo bude dělat, jako podobnou akci, tak to bylo docela dobrý. Pověřili jsme nejstaršího zastupitele, tudíž nejváženějšího člověka z toho zastupitelstva. Vyzbrojili jsme ho dostatečným počtem informací a poslali jsme ho do terénu. Dali jsme mu vlastně seznam těch obyvatel, kteří jsou jakoby ještě nejsou úplně rozhodnutí, no takže on vyrazil do terénu a dalších 40 přemluvil. Takže už to bylo 120 a to už nám v tom cashflow dělalo v podstatě, že ten projekt je realizovatelný. Jenomže co se nestalo? Ve chvíli, kdy nám byla připadnutá dotace,
tak se samozřejmě o tom začalo mluvit. Ty lidi najednou se probudili a začali jako říkat, tak dobře, tak my třeba taky. No a nejvíce jich přihlásilo v době, kdy přijela technika a začala chlopat, takže to je asi všude stejný. Takže celkem 27 dalších přípojných míst, takže jestliže si vezmete, že 120 lidí jsme měli v součástí dotace a 27 se jich přihlásilo potom, tak to v tom rozpočtu udělá poměrně dost velkou díru. No, nahrávala nám trošičku situace, protože v té době vlastně cena elektřiny neustále stoupala, takže i to cashflow se nám jakoby nějakým způsobem rovnalo. Takže jsme s těma zastupitelema se zatnutýma zubama prostě řekli, dobře, připojíme všechny, kdo chce, riskneme to, uvidíme, co se stane. No a stalo se to, že projekt vylez na 138 milionů. Takže věděli jsme, že dostaneme 10 milionů od Státního fondu životního prostředí, a 85 milionů od fondu EDF, což je fond životního prostředí Evropské unie. No a zbytek si musíme vzít úvěr. Takže 42 milionů v podstatě jsme si vzali úvěr s tím, že podle toho cashflow a podle toho, jak se ta situace vyvíjela, to vycházelo, ta návratnost 15 let. Takže můžu říct, že zaplať pánbů, zatím teda se to daří tak nějak splácet, aby to za těch 15 let samozřejmě bylo, i když ta situace se neustále vyvíjí, to potom, pokud bude prostor u kulatýho stolu, tak si o tom popovídáme. Takže jsme do toho šli i za tu cenu 138 milionů, ale poznamenal jsem, že Česká republika nebo potažmo Státní fond životního prostředí nám dal 10 milionů, ale tím, že jsme nebyli pláci DPH, tak jsme odvedli 27 milionů na DPH. Takže Česká republika nám dala minus 17. Principiálně to funguje takhle, to asi s tím nebudu zatěžovat, tady asi každý víte, bioplynka, kogenerační jednotka, spalovací motor, který pohání bioplyn. Bioplyn se vyrábí z tekutiny, která v podstatě má nějakých 10% organické sušiny, polovina té sušiny se odbourá v tom procesu, vyrobí se bioplyn, který je schopen pohánět vlastně tu kogenerační jednotku. Kogenerační jednotka vyrábí elektřinu, která se částečně dodává do sítě vysokého napětí a částečně do té vlastní spotřeby. A teplo je potřeba buď to zmařit, to, co se nevyužije na ohřev technologie, anebo využít. Tak proto jsme to u nás spojili v podstatě s tou kotelnou, a u nás je to kouzlo, že my v podstatě využijeme nějakých 80-90% tepla, který ta kogeneračka vyprodukuje. Takže to neumí žádná bioplynka v této republice, ačkoliv je tady je 530. Takže tady vidíte jednotlivé ty komponenty té bioplynové stanice. Takže tadyhle je strojovna kogenerační jednotky, fermentor, sklad nádrže, druhá skladovací nádrž. Ta první skladovačka funguje jako defermentor, tady vlastně je to foceno ze střechy kotelny, takže u nás vlastně po celé obci jsou rozvedeny teplovody, je na ně napojeno více než 90% obyvatel, dalších zhruba 20 chalupářů, kteří teda slíbili, že až půjdou do důchodu, že se určitě přihlásí na trvalý pobyt, takže jsme jim uvěřili a připojili jsme je. Teď se uvidí, jestli to je pravda nebo ne. Ale samozřejmě dobrý, každý barák, který je připojený, může odebírat teplo a dneska ty domy napojovat je strašně složitý a strašně drahý. Takže jsme v podstatě spojili jsme to především proto, aby se využilo teplo z té bioplynky a ve chvíli, kdy toho tepla je málo, tak se spouští buď to jeden kotel nebo druhý, anebo pak když už jako je velká zima, tak se spouští oba. Generálním dodavatelem byla Skanska. Kněžice jako takový, ty mají 400 obyvatel a máme dvě místní části, které mají po 50, tam jsme se samozřejmě nedostali s teplovodama, protože to by byly další 2 km jenom při vaděče, takže těm jsme v podstatě nabídli za zvýhodněnou cenu ty pelety, které vyrábíme na ty peletizační linice, která byla úplně prvním projektem a v podstatě to bylo i v té hierarchii tak myšleno, že ty pelety se budou prodávat těm obyvatelům, který o to projeví zájem a nechá se jim zvýhodněná cena, aby v podstatě měli ten stejný komfort i v těch místních částech, jako mají Kněžice. Dodavatelem kotlů jste Trutnov, obec Kněžice předkladatelem a dodavatelem bioplynky Tomášek Servis Ostrava, který už dneska neexistuje. Tady vidíte teda, z čeho se co to zařízení zpracovává, takže to jsou odpady ze stravovacích zařízení.
Dále tam dokážeme zpracovat obsahy septiků a žum, to znamená, že nám to nahrazuje tu kanalizace čistým odpadních vod. Ty odpady z těch restaurací se svází i v těchto 60-litrových soucích a v podstatě to je VŽP číslo 3, což už vás nebudu vůbec tím zatěžovat, protože to už zase jde mimo režim odpadů a ta naše situace legislativní, to je teda džungle opravdu skvělá. Princip CZT, teplifikace je složena z kotlů na slámu a štěpku, z kogenerační jednotky a z rozvodu teplé vody. Úspěchy tohoto projektu, ocenění za energetickou efektivnost v roce 2007, Europe Energy Awards, třetí místo v Energy Globu, 2008, cena zdraví a bezpečného životního prostředí, 2008, v roce 2012 jsme získali sluneční cenu a první místo jsme v Energy Globu konečně vítězili teda v roce 2013 v kategorii obec. Pro zajímavost, cena tepla je u nás 310 korun včetně DPH pro ty koncové spotřebitele, takže to vychází zhruba koruna za kilowatt hodinu. Tak si to umíte pak přepočítat, když topíte kamnama, akumulačníma, tak vás to vychází zhruba na dvojnásobek. V plynu to bude někde mezi. Pochopitelně, když teda jsme už ten projekt dávali dohromady, jsme říkali, že budeme vyrábět elektřinu, bylo by super, kdybychom ji dokázali těm našim obyvatelům dovíst až do těch domácností, stejně jako ty teplovody. V té době to bylo, když jsme to budovali, to bylo nereální, prostě ta cifra byla tak obrovská, astronomická, že jsme do toho nemohli jít. Ale v současné době se to jeví jako další krok Unie, jako lokální distribuční sítě začít podporovat, takže uvažujeme a projekčně připravujeme ty vlastně žádost o grant a projekt, který by teda zahrnoval lokální distribuční síť. Tady vidíte vlastně tohle focelistý bioplynový stanice, tady toto je transformátor náš a tady to je transformátor akciovky zemědělský, takže v podstatě propojení těch dvou transformátorů se staneme hrozně rychle a jednoduše dodavatelem té akciovce, ale oni jsou velkou odběratele, takže tam to je takový úplně nahraný. Otázka je, jestli do toho nakonec budou chtít jít s námi nebo ne, protože oni jsou jakoby na té straně vysokého napětí, tak mají ty ceny trošičku výhodnější než samozřejmě ty malospotřebitelé. Tady nedaleká pekárna, je to zhruba tahle budova, kterou vidíte, takže zase to není tak daleko, takže ta už má trošičku větší problém, ta už je jako na maloodběru a tam už by se to samozřejmě vyplatilo a pochopitelně bychom chtěli napojit ty domy, které jsou tady v té blízkosti, z které bychom chtěli, pokud to bude formou grantu, doplnit ještě o fotovoltaiku a zkusit teda takovou malou lokální distribuční síť, jestli je schopna fungovat jako ostrovní systém. To všechno je teda ve stádiu příprav. Je pravda, že už jsme první vlaštovku udělali, když jste kopali teplovody, tak jsme si tam přiložili kabel. Takže už prvních zhruba 100 metrů kabelu je položený, i když vede od nich utíkám, ale připravený, protože pak se to tam aspoň nebudeme se kopat znovu. Takže jsme nějakým způsobem už udělali první krok a počin a teď, až se to vlastně proječně zpracuje, tak to pak vlastně půjde na územní řízení a pak posledně stavební povolení. Takže Kněžice jsou často vyhledávány veřejností, studenty a podobně. Hodně obcí u nás bylo naskušenou, některé se v podstatě i tím naším projektem nechali inspirovat, ale nikde nejeli úplně tak jako my. V podstatě to dopadlo tak, že se přifařili nějaký bioplynce stávající, takže si chystají ty teplovody a napojují se na stávající bioplynky, které jsou zemědělský. Tak, takže to je v podstatě ode mě všechno. Ještě pro zajímavost řeknu, že úplně jsme byli na samotném počátku, tak jsme počítali s tím, že budeme zpracovat odpady, že vlastně ty odpady, protože jak se bude dodržovat ta legislativa, takže těch odpadů bude čím dál víc. Opak je pravdou, což mě teda zarazilo, ale prostě nevím, kde ty odpady končí, ale domnívat se můžu, že teda někde končí, protože odpady v podstatě z trhu ubývají, takže my, protože tu možnost máme, tak třeba počítáme, že zhruba na 2-3 měsíce v roce z toho uděláme AF1, což je zemědělská bioplynka.
protože musíme vždycky to období, kdy nejsou ty odpady, což bývá to období prázdnin, tak to budeme muset zadotovat kukuřičnou siláží a přejdeme z AF2 na AF1. Takže jako to je taková kuriozita. Ale to jenom tím, že v podstatě tady nějaká legislativa v té republice platí, ale jako nikdo si neláme hlavu s jejím dodržováním. Takže to je asi takový postest z mojí strany. Já vám děkuji za pozornost.